Ahoj, pojďme si dneska spolu dát 15-20 minut, aby nás nebolela záda. Začneme v leže. Přejdeme si do pozice šavásany. Pojďme si rovnou zavřít oči, protáhnout nohy, rozhodit je do stran podložky. Nechat chodidla spadnout. Páže si taky rozhodíme do stran, klidně víc do široka. Pojďme vytočit dlaně směrem nahoru. Zavíráme si oči. Pojďme si tady uvědomit svůj dech. A pojďte si uvědomit celé svoje tělo. Pojďte si uvědomit jeho tíhu. Pojďte si uvědomit, jak se vpíjí do podložky. S každým výdechem si můžete představit, že ještě trošičku těžknete. Uvědomte si, jak vám gravitace pomáhá otevřít kyčle, pomáhá otevřít ramena. Uvědomte si široký horní záda. Uvědomte si bedra. Nedotýkají se země. A je to tak dobře. Necháme je v jejich přirozeném zakřivení. A jenom hluboký nádech. Hluboký výdech. Máme uvolněný obličej, uvolněný krk. Dech pomalu prohlubujeme, zpomalujeme. Pojďme poslat paže za hlavu. S nádechem se vytáhneme za prstama. Vytáhneme se za patama. A s výdechem všechno povolíme. Nádech. Protáhneme se konečky prstů do dálky, paty do dálky. Velká aktivita v celém těle. A výdech povolíme. A ještě jednou. Co největší vytažení. Aktivujeme si celé tělo. Oči pořád zavřený. A výdech. Pojďme všechno povolit. Ještě si dáme jeden nádech a výdech do úplně povoleného těla. A potom se pojďme schoulit na jeden bok. Přitáhneme si tělo ke kolenům. Zabalíme se. Pojďme si tady užít to vyhrbení. Pošleme dva nádechy do beder, do spodních zad. A ještě dva mezi lopatky. Pomalu se vytahujeme nahoru. A pojďme si sednout. Tak, můžeme si pomalu začít otevírat oči. Rozkoukáme se. Usmějeme se. A najdeme si sedací kosti pod sebou. Pokud se vám špatně sedí ve skříženém sedu, víte, že si kulatíte záda. Klidně si sedněte na bloček nebo na knížku. Trošku se pojďte vyvýšit. A jinak se odtlačíme od sedacích kostí nahoru. Rameny si zakroužíme. Pošleme je několikrát dozadu a dolů. A potom je tam necháme. Necháme si hezky otevřený hrudník, žebra zašoupneme dovnitř, jako kdybychom si oblíkali korzet. Temeno hlavy vytáhneme a bradou trošičku zacouváme. Sedíme vzpřímeně, ale pohodlně. Nikde žádná křeč. Paže máme úplně volný, jenom odložený na kolenou. Máme krásně vytažený záda a ještě pocitově se chceme opřít vzadu o zeď nebo o opěradlo. Protože tenhle set svádí k tomu, aby se člověk vystrčil dopředu. Tak to nechceme. Sedíme krásně, kolmo k zemi. Bradu máme zašoupnutou, obličej uvolněný. S nádechem posíláme paže nahoru, zkusíme vylézt ještě o kousíček od sedacích kostí. S výdechem stahujeme dlaně před hrudník a nádech. Vytáhneme paže nahoru, ramena ale necháme dole a výdech. Stáhneme je dolů. Pojďme ještě dvakrát. Vytáhneme se nahoru od sedacích kostí. A výdech.
Pojďme si už začít uvědomovat spodní břicho. Pánevní dno, jak pracujou. Nádech nás vytáhne. A výdech uvědomíme si střed těla. Pojďme s nádechem vytáhnout paže nahoru. S výdechem pravá dlaň na zem, jdeme do úklonu. Obě sedací kosti jsou zatlačené v podložce. Nádech jdeme nahoru, výdech překlopíme se na druhou stranu. A nádech nahoru, výdech úklon doprava. Nádech nahoru, výdech úklon doleva. Nádech jdeme nahoru a výdech jdeme doprava. Pojďme protáhnout paži za konečkama prstů a obě dvě ramena stlačíme od uší pryč. Dáme si tady nádech, výdech. Pojďme s dalším nádechem otočit hlavu nahoru. Všimněte si, jestli se nekoukáte na svoji paži. Pokud jo, zasuneme ji kousíček dozadu a zase si dáme nádech, výdech. Trošičku otevřeme ten hrudník ke stropu, jenom miniaturně. Další nádech nám vynese ruku nahoru a výdech pustíme ji za sebe. Nádech zpátky a výdech protáhneme se šikmo před sebe, jako kdybychom někomu podávali ruku, nemohli na něj dosáhnout. Nádech nahoru a výdech otevíráme hrudník ke stropu. Nádech zpátky a výdech, vytáhnu se šikmo před sebe. A ještě jednou. Otevřeme se s výdechem. Nádech nás vrátí a výdech protáhne do dálky. Pojďme se srovnat s nádechem a výdech nás rovnou překlopí na druhou stranu. Zase tady zůstaneme na nádech a výdech. Stáhneme obě dvě ramena od uší pryč. Pravý konečky prstů protahujeme do dálky. Na další nádech, výdech zase stočíme hlavu ke stropu. Paži můžeme jemně poslat dozadu. Zvlášť pokud si na ní takhle koukáme. Další nádech nám vynese paži nahoru a výdech pustíme ji za sebe. Nádech vracíme se zpátky a výdech šikmo před sebe. Nádech na střed a výdech paže dozadu. Nádech na střed a výdech šikmo dopředu. Ještě jednou nádech a výdech dozadu. Nádech střed a výdech šikmo dopředu. S nádechem se pojďme vrátit na střed a výdech. Vytáhneme se nahoru. Ruce si položíme na kolena, zase se vytáhneme ze sedacích kostí. Uvědomíme si střed těla, jak nás drží vytažený. Ramena povolený, nikde žádná křeč. Opřeme se o kolena, jenom jemně otevřeme hrudník. Střed těla pořád funguje. A výdech vyhrbíme záda. Pojďme s nádechem jemně otevřít hrudník. Vytáhneme se od sedacích kostí a jenom miniaturní hrudní záklon. A výdech vyhrbíme záda. Tady můžeme od beder. S nádechem od sedacích kostí vyrůstáme na konci nádechu. Otevíráme hrudník. A výdech vyhrbíme. Ještě jednou. Pojďme se vytáhnout. Otevřít hrudník. A s výdechem vyhrbíme. Pojďme si dát 5 kroužků hrudníkem doprava. Můžeme je postupně začít zvětšovat. S nádechem se vytahujeme dopředu. A výdech dozadu. Nádech dopředu. A výdech dozadu. A ještě 3. Pozor na ramena, aby nevyskočily kor tady. Aby nevyskočily k uším. 4. kroužek. 5. kroužek. Zastavíme se ve vyhrbení, rovnou jdeme na druhou stranu. Nádech, jdeme dopředu. A výdech dozadu. A nádech, výdech dozadu. A třetí, jdeme dozadu. Čtvrtý kroužek, jdeme dozadu. Pátý kroužek. Zůstaneme v tom vyhrbení, prodechneme si záda, ramena od uší, klidně si můžeme trošičku pustit do těch dlaní, ale jenom málo, zase bez křeče. Nádech, výdech mezi lopatky. A potom se vytáhneme zase nahoru, opřeme se o sedací kosti, vytáhneme paže nahoru. S výdechem půjde pravá dlaň na levý koleno, jemně linká rotace. Hlava půjde jako poslední, pořád vyrůstáme nahoru. Do ruky nenapadáme, máme jenom odloženou. Nádech, vracíme se zpátky, paže nahoru. A výdech, přejdeme si na druhou stranu. Levá dlaň, pravý koleno.
Pravá ruka jenom odložená, neopíráme se o ní a vyrůstáme z pasu. Pořád nás to táhne za temenem hlavy nahoru. S nádechem se pak vrátíme zpátky, pošleme ruce nahoru, propleteme si prsty. Dlaně chceme na chviličku opřít o strop, protáhneme se, klidně na chvíli vezmeme ramena sebou, ale schováme žebra, schováme břicho a potom zatlačíme ramena dolů. Pojďme ještě jednou vytáhnout se, vezmeme i ramena sebou a potom je stáhneme hezky dolů. Zkusíme propnout ruce, kam to půjde, zase bez křeče, jemně cvičíme. S dalším výdechem pokládáme dlaně v týl, zabalíme lokty. Jenom si jemně zavrtíme hlavou ze strany na stranu. Pořád jsme vytažený. Pojďme se pomalečku srovnat. Opřeme si konečky prstů za sebou a jenom vytáhneme hrudník nahoru. Zase vyrůstáme z pasu, vyrůstáme od sedacích kostí, ramena tlačíme jemně dolů. Hrudník naopak jemně nahoru, spodní žebra vracíme dovnitř. Pojďme se potom s výdechem vyvěsit dopředu. Sedací kosti budou pořád sedět. Nejde o to, abychom se pustili hluboko. Jde o to, abychom si povolili záda. S dalším nádechem si pomaličku vyrolujeme nahoru a přejdeme si do kleku. Pojďme si sednout na paty. Ruce si opřeme vedle kolenů a s nádechem od kostrče vyhrbíme záda. Zase dáme pozor na ramena, aby se nám nestahovaly nahoru. S výdechem potom od kostrče pomaličku otevíráme. Oči si můžou kouknout jemně nahoru, břicho pořád pevný. Nádech. Vyhrbíme záda. A výdech. Od kostrče otevřem. Protáhneme páteř. A ještě. Pojďme ještě dvakrát. Naposledy. Pomalu procítěně. Obratel po obratli. Vykulacuju. A s výdechem pomaličku od spoda až nahoru protahuju. Pojďme se srovnat na středu. Protáhneme ruce do dálky. Přejdeme si do pozice dítěte. Jestli chcete, můžete si otevřít kolena. Nechat je spadnout do kraju podložky. A jenom se vyvěsíme. Dýcháme. Další nádech vás vynese nahoru, vrátíme si kolena pod kyčle. Přecházíme na všechny čtyři. Namíříme prostředníčky dopředu, dlaně přitlačíme do země, každý článek prstů taky. Lokty vytočíme ven. Jsou jemně povolený, nejsou protlačený do maxima. Lopatky tlačíme od sebe, protáhneme se za temenem hlavy a protáhneme se za kostrčí. Kolena máme pod kyčlemi. Zpevníme břicho, abychom se nikde nepropadli, nepustíme ramena k uším, nepustíme břicho dolů, nepropadneme se v bedrech. Hlava hezky v prodloužení páteře. Pojďme se tady nadechnout a s výdechem vykulatíme záda. Začneme od kostrče, hlava půjde jako poslední. Nádech jenom srovnáme tam, kde jsme byli. Do vytažení a výdech. Vykulatíme od kostrče až po hlavu. Pokračujeme, nádech. Jenom srovnáme záda, neotevíráme. A výdech. Pojďme zase od kostrče až po hlavu. A ještě dva. Protáhneme. A výdech. Vykulatíme. Pojďme naposledy. Otevíráme nádech. A vykulatíme výdech. Pojďme se srovnat na středu. Zase zatlačíme do dlaní, srovnáme si záda. Na chvilinku pojďme odlepit kolena, abychom se zahřáli. Ani tady nepovolíme kočku, nespadneme do beder, nespadnou nám lopatky k sobě, neupadne nám hlava. Na pozici se nic nemění, akorát nemám otřený kolena. Pojďme si tady dát poslední nádech.
S výdechem vrátíme kolena. Zase zpátky na zem. Nadechneme se tady a s výdechem zabalíme, ale tentokrát od hlavy. Pojďme pustit hlavu dolů, roztáhnout lopatky a kostrč pošleme k zemi jako poslední. A nádech. Od hlavy otevíráme, hrudník se otevře. Otevřeme i spodní záda a výdech. Zase od hlavy, potom lopatky, až potom spodní záda. Po třetí pojďme otevřít od hlavy, přes horní záda, po spodní záda a výdech, hlava, lopatky a spodní záda. A po čtvrtý. A zavíráme výdech. Naposledy zase od hlavy, přes horní záda, po spodní záda, zavíráme hlava, horní záda, spodní záda, na konci výdechu dosedneme na paty, uvolníme hlavu, položíme si čelo a po konecích prstů popolezeme ještě kousíček dál, necháme si jenom takový hrabičky z prstů zabořený v zemi a pojďme protáhnout temeno hlavy do dálky, bradu zašoupneme k hrudníku. A dýcháme. Popolezeme si ještě doprava. Levou paži vytáhneme do dálky. Pravou nemusíme moc řešit. Levý podpaží tlačíme spíš k zemi. Celý bok se nám protáhne. A dýcháme. Vrátíme se potom s nádechem na střed. S výdechem půjdeme na druhou stranu. Protáhne se pravá paže do dálky. Levou necháme. A zase pravý podpaží trošku vrátíme dolů. Pojďme se vrátit zpátky na střed. Nádech, výdech v pozici dítěte, pojďme úplně povolit paže, povolit ramena. A další nádech nás vynese na všechny čtyři. Vracíme se do kočky, zase si nastavíme dlouhou páteř, hlavu do protažení, lokty koukají ven. Jdeme na takový kliky, budeme se hýbat jenom v lopatkách. Stáhneme lopatky k sobě a roztáhneme lopatky od sebe. A pokračujeme. Hezky v rytmu dechu. Pojďme do výdechu stáhnout lopatky, do nádechu roztáhnout lopatky. Možná to vypadá, že krčím lokty. Nekrčím lokty. Trup mám pořád pevný. Ten se ani nehne. Jenom lopatky k sobě, lopatky od sebe. 8, 9 a 10. Pojďme do pozice dítěte, dáme si tady nádech, výdech. Pojďme se vrátit zpátky na všechny čtyři. A s výdechem si přejdeme do psa hlavou dolů. A zase si můžeme prošlápnout paty. Ramena stáhnout od uší pryč. A pojďme si na chvíli postavit nohy na šířku podložky, tak, aby byly špičky paralelně. Tady se vám možná půjde líp ještě trošku otlačit od těch dlaní. Nepustíme břicho, i když to tady možná trošku k tomu svádí. Břicho pořád pevný. Zhluboka dýcháme. A pojďme vrátit nohy zase zpátky k sobě, na šířku kyčlí. Levá ruka chytne pravý kotník. Jdeme do malé rotace. S nádechem se vrátíme zpátky a výdech vystřídáme ruce. Pojďme se zase vrátit. Tak a pojďme se podívat dopředu a buď to si na pár kroků dojdeme, nebo přiskočíme a posadíme se. Protáhneme nohy dopředu. V chodidlech si uděláme fajfky. Vytáhneme se ze sedacích kostí. I tady chceme mít pocit, že se opíráme vzadu. O opěradlo nebo o zeď. Takže vytáhneme nahoru, klidně do široka. Ramena zatlačíme dolů, lopatky taky. A s výdechem se jenom vyvěsíme.
nádechem si pojďme vyrolovat nahoru. Vezmeme si sebou pravou nohu. Postavíme ji na chodidlo. Mezi stehnem a chodidlem necháme místo plus minus na dlání. Stejnou paži pravou vytáhneme nahoru a zkusíme obmotat. Z vnitřní strany pošleme paži a motáme pokrčenou nohu. Chytíme se za zády nebo naznačíme úchop. Levá noha flex, čelo ke koleni a dýcháme. Pojďme pustit, vytáhnout se nahoru. A jenom si pravou nohu překročíme levou. Vytáhneme se za hrudníkem. Levá ruka obejme pravou nohu. Jemná rotace. A zase tu pravou ruku mám vzadu jenom odloženou. Nenapadám do ní, naopak vytahuju se za temenem hlavy nahoru. Pojďme se s nádechem vrátit. Přehodíme si nohy. Napřed jenom levou krčíme. Zase necháme prostor plus minus na dlaní. Pravý noze flex, levá paže nahoru a výdech motáme. Můžeme se chytit nebo naznačit úchop a posíláme čelo ke koleni. S nádechem se pojďme rozmotat. Levou nohou překročit pravou. Pravá ruka obejme levý koleno, vytáhneme se z pasu a zase přecházíme do rotace. Levá ruka odložená. Vůbec tam nemusí být. S nádechem se vrátíme na střed. Přejdeme si do lehu na záda. Pojďme si rovnou dát kolena od sebe. Sáhnout si pro chodidla a pohoupat se ze strany na stranu. Tak, zastavíme se na středu, nadechneme se tady a s výdechem jemně zatlačíme do chodidel. A záda, jako kdybychom posílali k zemi, uvolníme nádech. A výdech jemně zatlačíme. Ještě to uděláme třikrát. Jemně zatlačím. Po čtvrtý. A po pátý. Jemně lonce zatlačíme. Pojďme uvolnit. Vrátit nohy k sobě. Kolena pokrčený. Paže pošleme do stran. Nadechneme se tu. A výdech kolena padnou doprava. Hlava se mrkne doleva. Přičemž horní záda zůstávají na zemi. Nádech, vrátíme se zpátky a výdech, půjdeme na druhou stranu. Poslední dnešní rotace. Nádech, vrátíme se zpátky. Paže podél těla, přecházíme do pozice šavasany. Pojďme rozhodit nohy do stran. Dlaně vytočit směrem nahoru. Nadechnout se. A stejně jako na začátku, s výdechem se úplně uvolnit. Pojďme se naladit na svůj dech. Uvědomit si nádech. Uvědomit si výdech. Vracíme dech do jeho přirozeného rytmu. A uvolníme celé tělo. Šavásanu si užijte, jak dlouho budete potřebovat a jak dlouho budete chtít. Jak dlouho vás bude bavit. Potom se pomalečku proberte, protáhněte, rozkoukejte se. Usmějte se a pokročujte s tím, co jste dneska měli započato. Moc krát děkuju, že jste si se mnou zacvičili. Pokud se vám cvičení líbilo a je vám dobře, zvažte dýško, abych mohla pro vás točit dál. Jinak děkuju za podporu a budu se těšit na setkání, buď to přes video, nebo přes Zoom, a nebo konečně někdy zase v sále. Mějte se krásně. Ahoj.